Maminky a tatínkové, krásně se na nás dívejte. Protože my to všechno strašně moc hezky umíme, že jo? A my jsme zvyklí na velikánský potlesk. Milé maminky a tatínkové, my vám teď ukážeme, jak někdy občas ráno cvičíme. Ukažte to, jak to umíte, jak ten medvěd je velký a chodí po lese. Pořádně úplně ten medvěd. Už stojí ten medvěd. A jaké udělal? Dáme si ruce na kolena. A velbou jde kolem brambůrky, velbou. Velbou se božíte pomalkou, božíte do písanou. A zastaví se, a to se otočte na maminky. A kočičky, dejte pozor na brambůrky. Tam si mrz. Leze furt, leze. Víc, tam stojí Je.
naše cvičení. Ukončil se, děkuji. Zastavte si pěstičky, protože my jsme malé, ale už umíme počítat a umíme to počítání krásnou písničku. 1, 2, 3, 4, 5. Budeme počítat ještě jednou. Máš bramburku? Máš bramburku? Nemáš, tak ne? Bramburku. 1, 2, 3, 4, 5. Jablku, sněh, brambory, pečený, byly málo maštěný. Brambory, pečený, byly málo maštěný. Necháme bramboru na zemi, úkol na myška po poli. Ježí myška po poli. Cesty naše brambory. Jede k nám kouká. Kočka na ní ňouká. Nebojte se, my máme veselou písničku o čertím lidinku. Si ho krásně podchovat. Ty jsi se narodila tu země kmenino, když po čertu ukázala na mino. On té doby dělal jen si
Dobrá, že přivítej nás, Mary. To ještě nepohne. To je nějaká osobní stávka. To není sám, Maminka peče už perničky, cukroví, jezdičky, vozíčky, srdíčka, podkovy, spolu jedna zdobíme. Vánoce oslavíme, bim bam. Ano, stromeček je plný, je zapomalený a my ten stromeček musíme propudit. Aby maminka viděla ten stromeček, budíme. Budíme, ano. Ovoce dávej, ustoj se, ještě přijde. Maminky a tatínkové, my máme pro vás hádanku. To nesmíte rozhodit, ano. My vám teď něco ukážeme a vy prosím hádejte, kdo to je. Jestli to bude říkat jenom potichu, ano, tak se připravte. Pořádně to maminkám a tatínkům ukazujte, aby to uhádli. Budeme to ukazovat, ano. Musí to říkat potichu. Proč les tam do úsu? Maminky a tatínkové, poznali jste, kdo to je? Maminky, poznali jste, kdo to je?